Třebomy mají vyhráno, sklizeň je úspěšně dokončena a obilí je pod střechou. Na Hulčínsku probíhají u nás tady žně, samozřejmě je tu víc soukromníků, je tu tady přibližně cirka kolem 900 hektarů. Rozlehlá orná půda vyžaduje péči, odměnou je pak zemědělcům sklizená úroda. V Třebomy mají zemědělci silné zastoupení a jsou aktivně vítáni ze strany obce. Třeba už má požních, je to tady poslední zahumanka, poslední zabrání kombajnu a teď už můžeme klidem sažit, udělat dožínky. A nyní už jen zbývá oslavit tvrdou práci. Já bych chtěl poděkovat všem zemědělcům, že se jim podařilo úroda sklidit. Tady byl asi tak skoro poslední záběr na Zahumence, jak probíhali žně u Dominika Halfara na Zahumence. Jsem velice rád, že se jim podařilo to všechno sklidit, že ta úroda jaká je, lodi byly mrazy, vymrzly jim pšenice, ale úroda ječmena a pšenice mají nějakou. Já myslím, že jsou určitě spokojeni a děkuju za to, co mají, že musí asi dát něco na kostel, že se jim tak podařilo sklidit. Z Třebomy Markéta Jeníková.